A mým hostem je dnes, jak jsem říkal, herečka Lucie Zetničková. Krásné, dobré dopoledne ti přeji. Dobrý den, krásné dopoledne, dneska je nádherný vedro. to <laughs> nejteplejší den roku. Jak to můžou vědět, že už nebude teplejší? Oni ví všechno dneska už. Ale no. já mám pocit, že s tím počasím neví vůbec nic, protože kolikrát něco předpoví. E a té dva dny zpátky bylo, že nebude vůbec pršet. A u nás třeba pršelo, jako asi čtyři no. hodiny. A oni řeknou, že místy bude. A jak máš vědět, že to místo není zrovna to tvoje <laughs> ano, místo? Ano, že? Ano. Prosím tě, ty jsi tak nádherně letně naladěná, sluší ti to. Děkuji. No úžasný, to je podovolený, po, po hodně dlouhý dovolený, kterou měli všichni. Ano, měla herci. jsem nechtěnou, uh, už skoro... Půlroční, nebo to už za chvilku bude no, půlroční dovolená, že jo. No a to byla taková dovolená, nedovolená, no, protože sice jako pracovně to bylo špatný, protože práce nebyla, ale já jsem si samozřejmě práci našla, která snad se zhodnotí až někdy na podzim a po novém roce, no je to komplikovaný. Já jsem si totiž s mým partnerem založila v únoru, Letošního roku svůj divadelní spolek. Jo? To bylo praktický v únoru. Jako <laughs> zakládat must... divadelní spolky letos prostě... v únoru je ideální. <laughs> Já prostě musím mít všechno jinak, všechno naopak. Takže když jsme, my jsme o tom už uvažovali delší dobu a když jsme se k tomu konečně dokopali, tak to byl únor. A to jsme netušili, že nás čeká březen mm -hmm. a že bude všechno jinak. Takže jsme připravovali, protože ty strašné administrativy, do toho jsme připravovali premiéru, takže výroba, dekorace, všeho tohodle. No prostě práce bylo strašně moc. A e, doufám, že se ta práce zhodnotí, nebo jako vypadá to, vypadá to slibně, ale samozřejmě teď jak je takový zmatek, slušně řečeno, e, v těch informacích, in velmi in, velký informační šum, teda ohledně toho koronaviru, co se smí, nesmí, jak to vypadá, jak to bude možná vypadat nebo nebude. E, že e, já teda zprávy poslouchám, nebo ty informace sbírám právě proto, že mě to zajímá kvůli tomu mýmu divadlu. A e, musím se přiznat, že se v tom vůbec nevyznám. Hmm. Co vede herečku k tomu, aby založila e, ve středním věku, <laughs> řeknu no, velmi decentně, svou vlastní hereckou společnost? Přece jsou herci, kteří jsou šťastní, že dostanou někde angažmá a nemusí se starat o propagaci. Prostě přijdou, no. dostanou roli. E, nespokojnost, ty jsi hodně dlouho hrála v divadelním spolku Háta, takže si věděla, ano. jaké je to herecké kočování. Ano. Proč do toho jdeš? Jako málo e, příležitostí? Nikdo ne. tě nechce v kameném divadle? nebo? Ne, ne není to tak. Já jsem zjistila, že za prvý, já jsem štíry, jako někdo na to věří, na ty znamení, někdo ne, já prostě o tom něco vím a trošku na to věřím, takže hele, štíři jsou takový, že nechtějí, aby jim někdo diktoval. Jo? Jasně. Takže já nejsem typ pro kamenný divadlo, pro trvalý angažmá, protože mě nevyhovuje přečíst si, v čem budu hrát, jakou roli budu hrát, kdo to bude režírovat. Já si připadám jak ve fabrice. Jasně. Já musím mít pocit, že se můžu rozhodnout, jestli v tom chci hrát, s kým chci hrát, jakože mám prostě možnost volby, což v angažmá člověk nemá, musí prostě v tom divadle prostě vzít to, co, co, tu práci, kterou dostane, tu roli, kterou dostane. E, takže já potřebuji mít možnost volby. A za druhý, e, mě prostě, já jsem zjistila, že mě ta produkční činnost, to obvolávání těch pořadatelů, to zařizování, že mě to strašně naplňuje a strašně baví. Počkej, fakt. Jo, jsou lidi, kteří si to nedokážou představit, zvednout telefon, domluvat termíny. Ne, to mě baví. Mě nebaví a neumím dělat eh, takhle. Kdybych si pronajala někde divadlo nebo sál a musela jsem udělat sama tu propagaci celou, aby lidi přišli, že bych jako Jasně. musela naplnit ten sál já sama, tak to neumím. To mě nebaví a to mě stresuje ale uh, obvolávat ty města, ty pořadatele, domlouvat se s nima na, na, na finančních podmínkách, na termínech, oni pak tě koupí, že za nějakou částku ano. a tobě už může být jedno, jestli tam přijde 100 lidí, 500 lidí, to už je prostě... A kdo rozvěsil plakáty. Kdo rozvěsil plakáty a kolik oni na tobě vydělají, to už není tvoje starost. Ty prostě mm -hmm. prodáš hotový produkt, do toho daného města za nějaký obnos a to, jestli oni na tom vydělají, prodělají, vydělají tisícovku nebo 100 tisíc nebo miliardu, to, to, už, prostě Jasně. Úplně, to už je mi jedno. jo? Já prostě s ním podepíšu smlouvu na určitou částku a dohodneme termín. Tak to mě baví. No a není jim to divný, že volá přímo Zedničková? Že nezavolá není. dobrý den, tady květa Vomáčková, produkční, není. ne paní Zedničková a jejího, jejího divadla. Zlom vás se jmenuje, tak krásně. Zlom vás, zlom, vás. Ano, zlom, vás. Zlom, vás. Tady zlom vás. Oni by rádi přijeli, ale že volá sama Zedničková, hvězda divadelního soubora, říká, ah. dobrý den, abych k vám přijela, zahrála. Ne, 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 musí, mám úplně opačnou, opačnej, uh, opačnou zkušenost, že uh, strašně mě to těší, je to hrozně milý, že vlastně z 99% kam zavolám a představím se tak všichni, je paní Zedničková, a jako mluví se mnou ty pořadatelé, hrozně milé, vlastně jsou i rádi, že mě slyší. A třeba se i zeptá, jako, a co to je za společnost? Říkám, víte, jako ve zkratce to jsme prostě založili, je to jako naše. A tak, aha, aha, jo, výborně, tak jo, že jsme o vás ještě neslyšeli, tak samozřejmě vysvětlím, řeknu, tohle problém není. A mě to hrozně baví. Mě to strašně baví. Yeah. A pak vlastně ještě mám takový jako dobrý pocit, vlastně tam hrajem. Hrajeme hru, který je nesmí Sníh zakázán, je to pro tři, pro tři herce, hrajou tam já, Anička Kulovaná a Liborěník a já vlastně mám i jako dobrý pocit, že i pro ty svý kolegy vlastně jako zajistím nějaké představení, že to funguje, že prostě uh, já jim tam ty kostýmy navěsím, já jim to vyperu a vy, že mě to prostě baví. Mama živitelka. Mama Prostě baví. Já bych nemohla mít zaměstnance, abych bych neuměla tu administrativu odvádět no za ně to sociální zdravotní. To je na mě komplik. Papírování a u to je pro mě jako no. strašný. Ale tohle to všechno, to telefonování a, a kontakt s lidma a tak, jako Not. to je úplně boží. Um, pokud nás právě posloucháte v kulturních domech, v divadlech, prosím vás, dámy a pánové, seďte dneska u telefonu, <laughs> možná bude volat mama Zedníčková. Ale já už jsem obvolala přes 250 měst a městeček. z toho načená, <laughs> a je úplně Uch, Lucie Zedníčková v blízkých setkání. Já jsem v úvodu mluvil o tom, že ty si vlastně střežíš svoje soukromí. <laughs> uh -huh. uh, a, je to jiný, protože my se známe, takže spoustu věcí o tobě víme, ale když se potom člověk podívá někam na internet, tak zjistí, že vlastně opravdu. Málo kdy utrousíš, co se doma děje. Je to tak schválně, že máš nějakou tu svoji laťku, za kterou nepouštíš, a je to nutná obrana před tím světem? Bulváru třeba? No, já to takhle úplně primárně nevnímám. Já vlastně uh, si myslím, že uh, jsem v jádru introvert, byť to tak třeba nepůsobí. Ale je to úplně skvělý, protože e, já, kdybych, kdybych nedělala tuhle práci a profesi, kterou dělám, tak bych asi seděla někde, asi bych vystudovala filozofickou fakultu, nějaký jazyky, nějaký překladatelství. No. Že ty jazyky mě docela jako vždycky šly. A seděla bych doma e, se zmaštěným culíkem, s brýlem a něco bych překládala. Jo? E, já prostě, no, e, já jsem třeba měla období kdy jsem se bála lidí. Jo. Pro mě jako, já jsem třeba měla fobii, když jsem se s někým dala mm, schůzku v nějaký kavárně, koho jsem neznala, třeba jsem dělala rozhovor nějaký, no jo? pracovní schůzku s člověkem, kterého jsem nikdy předtím neviděla. A měli jsme sraz v nějaký velký kavárně, kde bylo hodně lidí, tak pro mě projít tou kavárnou mezi těma stolkama a koukat prostě, kdo jako se přihlásí, že to je on, byl jako skoro nepřekonatelný problém. Je to strašně zvláštní, že mám dvě děti. Říká se pak, abych to nezamluvila, pak se no k tomu vrátím, k tomu soukromí. Já mám dvě děti a syn, ten je e, v tomhle po mně velký introvert. On teda studuje jazzový klavír, takže on jako na klavír zahraje kdekoliv, ale hlavně se mě na nic neptejte, jako ne A pak mám dceru, která je úplně opak, to je prostě extrovert, extrém a ta řekne úplně všechno a je šťastná, když ji někdo fotí, když prostě může být jako mezi lidma a tak miluje to od malinka. Jsem, když byl na písku, tak když tam byly děti, tak tam nechtěl na to pískoviště. Cera, když bylo na pískovišti hodně dětí, tak tam běžela, neměla problém se skamarádit, neměla problém s přestupem ze školy do školy, prostě nová, nová parta, nový děti. No a já jsem spíš jako že si myslím, že syn je po mně. A z toho vyplývá to, že já vlastně to moje soukromí je pro mě taková oáza jako klidu a míru, tak jak sobě nepozvu jen tak někoho, jako mm -hmm. to už prostě musí být fakt dobrý známý nebo kamarádi, abych jako je pustila domů, ale je to proto, že to je takový moje, takový pevný bod ve vesmíru, takový prostě moje zázemí a, uh, a tak no. Mm. A mám to prostě takhle nastavený. Takže uh, je to zvláštní, že i během toho koronaviru vlastně, jak jsem byla mh, takhle, jako tím, že mám vlastně domek a zahradu, tak člověk mohl vít aspoň na tu zahradu. Jako kdybych byla zavřená třeba v nějakém jako panelákovém bytě, tak by mě to taky asi lezlo na mozek. Ale tím, že jsem byla zavřená v tom baráku a nemohli jsme se nikdo jako s někým stýkat, mě to strašně vyhovovalo. Já jsem se hrozně jako sociálně odpočinula. Ty jsi takový koronavirový typ vlastně. Hmm, jako to hmm. je... No a ještě další věc. Která mě jako strašně zaujala, že ten koronavirus, když se teda už já o něm nechci mluvit, protože se o něm mluví pořád všude, ale eh, jak se ta planeta krásně vyčistila, tak eh, jak prostě ty emise, že klesly a tohle to, jak ty fabriky musely jet, nebo se skoro zastavily a tak, tak jsem si tak jako mě napadla taková myšlenka, že by možná pro tu naši planetu bylo dobrý na každý rok dát takový blackout na 14 dní na 3 hmm. týdny. Aspoň. No, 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 že by to bylo dobrý. Ale já teda osobně, se, pro mě ta sociální, ten sociální půst byl najednou uh, jako strašně oživující a strašně takový, jako mě to hrozně udělalo dobře. A nevybrala ty jsi blbý povolání? Jako no, ve chvíli, kdy se člověk bojí lidí, nechce chodit mezi lidi, já, já nebo, herečka, ne, ne, jako ne, já, jako, No, ne, já to mám, mám jako... To ne, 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 já to mám jako takovou uh, psychoterapii. ne, tak, že ne, vlastně, otužuješ. hm, já jsem vlastně vyrovnaná tím pádem, protože, uh, jak jsem říkala, kdybych prostě tohleto povolání nedělala, tak bych byla asi doma a, a, s někým bych se skoro nestýkala. Tím, že mezi ty lidi musím, tak prostě se tak jako vyrovnávám a cítím se jako vyrovnaně, no, že prostě nejsem ani ten extrovert, který je furt mezi lidma, ani vlastně nejsem pořád sama, jako vždycky ta práce mě mezi ty lidi vyžene, pak jsem třeba ráda, že tam jsem, že někoho potkám, koho jsem leta neviděla. A tak je to možná věkem, že už mě ty večírky moc nebaví, že vlastně pro mě je podstatnější e, nebo i příjemnější sejít se s někým třeba na večeři a povídat si, ale fakt si povídat, než vést takový ty společenský řeči o ničem na těch večírcích. Člověk přijde unavený, mm. tam si většinou ani nemáš kde sednout, takže postáváš někde se skleničkou, seš unavený, přiješ domů, máš vyhučenou hlavu a zjistíš, že si s někým nic pořádně neřekl. Ale že jsme se toho na večírku. No, to je. Vzpomínáš však tenkrát v té Jo, počkej, my už nemáme čas, tak nic se nedozvíte. Ano, hostem dnešních blízkých setkání Lucie Zetničková. Lucie Zedničková dnes tady u nás na dvojce v blízkých setkáních. Mě fascinovala ta představa, jako že máš spojenou tu překladatelku s tím umaštěným culíkem a s těma brýlema, víš, jako <laughs> ne, to, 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 spojení je krásný. Ne. To můžeš i jako manažerka své divadelní společnosti si nechat ty umaštěný vlasy a vzít no, si to, to nemůžu. A to by ne. by to slušelo i tak určitě. Ale, ale je to, je, je, pravda, že já jsem vždycky měla, já jsem v Praze vždycky bydla v bytě a měli jsme statek v Jižních Čechách, ten jsme prodali, není to tak dlouho a já jsem vždycky měla jako ten dům s tou zahradou spojený s, jako s dovolenou nebo s prázdninama, mm -hmm. s takovým tím relaxem úplným. A ty to vlastně praktikuju u nás na tom baráku <laughs> že jak já vlastně že ráno výjdu na zahradu, tam jako jsme sami, maximálně tam jdu do toho našeho obchůdku koupit prostě nějaký mlíko, rohlíky nebo tohleto, tak já vlastně jsem zjistila, že nemám takovou tu potřebu, že se nemusím oblíkat, jako myslím jako nějak jako hezky, že jo, malovat. Sámil, jako vůbec, že ne, pro to, rohlíky. Tak to, tak to jo, to jo, ale <laughs> že si člověk jako hlavu si mají, jak se furt tam potápím v tom bazénu nebo takhle, tak jako že je to takový, jako mám takový prázdninový režim od té doby, co jsem na tom domě. Jo, jo to je hezký. Tak... No. A scházejí se chlapi z vesnice a říkají, hele, Zedničková půjde dneska pro, pro houstičky tomu svýmu, tak ona, ona, ona za v té noční košilce, co? Ne? Hele, ne, já vždycky, no, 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 no noční košilka, já většinou spím nějakým tričku, takže k tomu tričku ráno vezmu nějaký kraťasy nebo tepláky, e, pantofle a jdu do prostě nakoupit mlíko a rohlíky, no, no. Je to, a je to strašně osvobozující. <svěději> jo, ale já když jsem viděl, víš, jako v Beverly Hills nebo v Hollywoodu, jak chodí, a vždycky, když si vezmu taky nějaký kraťasy a to tričko, no, ta na hlavu, já to vždycky říkám, Brad pro chudý. že když jdu venčit a tak vypadá, jako kdyby mě někdo potkal a jsem říkal, taky takhle chodí ráno. No choděj, no. to víš, že takhle choděj. No, jasně. Ale, ale oni to si taky si dovolit, vidí. no. Že jo? tak no. Jako, fajn. Hele, um, ráno teda vstaneš, teď, teď budu za toho bulvára, jo. Tak, ráno tak, vstaneš a, říkaj, a jsme tam, jo, kam zkus, až mě z, z, Tak počkej, to, na co tak, ti odpovím. Syn Mikuláš, to víme, jinak syn i dcera z um, tvého manželství s Vítkem Pokorným, tak to se asi ví. Mikuldovi už je, on se nedávno narodil, a kolik už je? Nedávno se narodil a teď mu bude v listopadu 23. 23. On je úžasný, že kombinace tebe a Vítka, no. že myslím tím jakoby nejen i um, povahou, za prvý je to strašně hodný kluk a ohromně talentovaný, je, je, je. ale jakoby z vizáže, že dostal každýho, Hele, ale z každého z vás. Ale že oba, oba. Vlastně to má Jamálka, to je pravda. Má, oba, oba si vzali něco jiného. Já třeba mám pocit, že Mikuláš je víc podobný mně a Jamálka Vítkovi, mm -hmm. ale spousta lidí mi říká pravý opak, takže si myslím, že ty děti jsou jako mixty, jak to tak bývá. No? Mm -hmm. Mám dokonce pocit, že oni dva navzájem se podobný nejsou. A prý jsou. Co? Hmm, a já to tam nevidím. Vidíš to? Tak no. se na ně mrkni někde až je budeš. A ještě tak jsou si... oba dva i Kulda je doma ještě, jo, jo, jo. nebo ten už má no. někde ten už... No, ne, ne, ne. Uh, on teďka dodělal uh, ješkárnu, vyšší odbornou teda, a teďka vlastně nastupuje, uh, já nevím, v září, v říjnu, tak nějak je to začíná, na Vejšku. A on udělal zkoušky na pražskou Hamu mm -hmm. a na brněnskou Jamu, na ten klavír jazz, uh, no a vybral si Jamu. takže jde do Brna, ale tam je to nějak, že se tam neučí celý týden, prostě je to nějak jako, Jasně. že tam bude vždycky od neděle do středy a pak od čtvrtka zase bude tady v Praze, mm -hmm. tak prostě to má tak nějak jako tak, že bude pendlovat mezi Brnem a Prahou. No. Mm -hmm. A Amálka a, a Málka tedy Amélie. Amélie. Am no, Hele no to jo, ale já když jsem jí to jméno dávala, tak jsem vůbec netušila, kolik e, s tím udělám problémů, protože ona závodně tancovala nebo ještě tancuje a má několik diplomů a ty má, ty má pokaždý na jiný křesný jméno, tam. Má. Amálie, Amélie s dlouhým E. Pár diplomů má správně tak, jak se opravdu jmenuje. Ano, ano. A ona je podle Montmartru? Podle ne, Amélie z Montmartru? Nebo ne? Není, já jsem to jméno měla vy, vybraný ještě než ten film vůbec vybrat. Jo, jo, to no, se no, no. muselo minout, ano, ano. Ale, ale uh, Amélie je s dlouhým E, Amélie z Montmartru a naše Amélie je s krátkým E. No, ano. tak ano. to už je úplný blázinec. Počkej, teď si musí, kolik si řekla, že jí je? Teďka jí bude, my jsme všichni v listopadu, víš? Teďka jí bude v listopadu. 16. No, tak to už si bude pomalu vybírat jako partnera. To musí si vybrat někoho, aby to jméno znělo potom, rozumíš to? No nemůže si. Amélie nějakého čumprlíka. Jako no rozumí? tak teďka je pokorná, to taky jako. Amélie je pokorná, a to je hezký. No tak pokorná je takový univerzální příjmení. <laughs> to je tak, to je tak. A ona je navíc opravdu pokorná, to je no, pravda. No, Amalka si myslím, že zrovna není úplně pokorná, ale. On je spíš Mikuláš pokorný. Mikuláš vás... je pokorný, no. Mm -hmm, mm -hmm. mimochodem, ona studuje ve francouzštině, jako ve francouzském no, jazyce? O tom, o tom v Vůbec nechci mluvit, ale dobře, zeptal ses, e, ano, ona se dostala na Gimple, na gymnázium Jana Nerudy, kde se, tam to jede v té francouzštině, e, no a aniž bych, já si to nějak přála, ale její přání to bylo, tak udělala talentovky na ješkárnu a teď opouští gymnázium a přechází na obor muzikál. No takže bude studovat, bude studovat prostě na, na konzervatoři prostě zpěv, tanec, herectví no se, a tak dále. Co se to dále. pak studuje, když mám maminku, majitelku herecké společnosti? No, to, Rozumím, to právě, že ona, to musím říct teda, protože já jsem jí nikdy s ničím <coughs> nepomáhala, že si myslím, že v této profesi je to absolutně kontraproduktivní to dítě někam spát a, a pomáhat mu, že si musí všechno prošlapat sama. A ona už teď vidí, a myslím si, že je natolik inteligentní, a že už teďka je ráda a je za to vděčná, mm -hmm. že jí nepomáhám, že prostě je sama za sebe a že opravdu jako to, co dělá a to, co tu profesi, kterou už teďka začíná dělat, že natáčí a, a tak, a tak, že si to všechno opravdu jako vydobila a vyšlapala sama, že což, tam nebyl což, žádný dobře. protekční. Prostě můj telefon, nebo tak to bych v životě neudělal. A to přitom maminka tak ráda telefonuje. E, ano, ano, ale ne kvůli svým dětem <laughs> ne kvůli svým dětem. Luzku, já vím, že ty miluješ cestování svého času. Vlastně i s Vítkem jste to hodně procestovali. Mm, Měli jste dokonce i televizní pořad a vždycky jste se e, objevovali z míst, o kterých jsem ani nevěděl, kde jsou ve světě. No, to je, e, je místo, a teď zapomenem na to, že se smí, nesmí cestovat a tak podobně. Kam bys řekla, že by se člověk měl podívat z důvodu, kvůli přírodě, kvůli tomu, jak si tam žijí lidé. No, A může to být být destinace tak nebo já něco, budu opakovat. co není, tak je to, je to, Já už jsem to určitě několikrát říkala. Já, mě opravdu naplňují ty země, ty buddhistické země. Takže vlastně mm -hmm. celá ta jeho východní Ázie, snad kromě Indonésie, ta je muslimská. Mm -hmm. Ale tak já mám totiž pocit, že ty, že ty jako je třeba Tajsko, tak tam je buddhismus, že, že ty lidi mají nějaký gen štěstí že jsou prostě nějak jako vybavený něčím, že ten život si dokážou, uh, že si dokážou užívat tu přítomnost, že tam ty lidi nemají potřebu hromadit majetek, že prostě, tak je to pravda, oni tam mají pořád teplo, takže nemusí mít jako zateplený domy, nebo je, stačí jim jako ten domek velmi jednoduchý ale přesto oni jako, i když většinou času žijou venku a takhle, tak ty lidi vlastně, mám z nich pocit, že žijou ten přítomný okamžik, že si užívají toho života, i když třeba mají svý, každý máme starosti, jako to nemůžu říct, že ty lidi jsou bezstarostní, ale dokážou se smát, dokážou ty starosti eliminovat a přebíjet tou radostí a tím, že rozdávají ten úsměv, rozdávají radost, jako je to, je to tak prostě, je to tak, já se v těch buddhistických zemích cítím strašně dobře a vždycky, když třeba do toho tajska tím, tak mám pocit, že se vracím domů z nějakého zvláštního důvodu. Hmm. Nevím, proč to tak je, ale mám to tak. Hmm. Tak si, hmm, protože. Já se už jako třeba i vyhybám lidem, kteří jsou taky pesimisti, že všechno vidějí černě. To bude blbý, ráno vstanou, ježiš, to je vedro. My nebo... říkáme vysosávači. No. někoho potkáš a zeptáš se ho, a co je u tebe nového? A jakoby chrstne nech, na, tebe. na tebe kbelí, tak ta všech starostí. Přesně, nejhorší, přesně Přesně, přesně. A to jsme tak my. Je to, no, no ano. a to jako já jako se s lidmi potkávám hodně často, už se, jako se jim snažím vyhybat. Uh, já tomu říkám energetický upír, ale to je ten ano, Vysosávač, přesně, Ale lidi to mají hodně ve. Zvyku, že vlastně jako stěžovat si, jako jít si postěžovat, všechno je špatně. Ehm, a já si tak říkám, pojďme se na to zkusit podívat, i když je nejhůř, tak prostě z té lepší stránky. Já pořád říkám, i dětem to říkám, dokud jsme zdraví, tak každý problém má řešení. Nic není tak hroznýho, aby se to nedalo vyřešit. I když to vypadá v ten daný okamžik, že prostě spadnou celý vesmír, že prostě je to průšvih, vyřešit se to nedá. Vždycky se nějaké řešení najde, když je člověk zdravý. Takže chránit si své zdraví, pečovat o sebe a všechno to, co je okolo, ty běžný, každodenní starosti, někdy větší, někdy menší, vždycky se dají vyřešit. A úsměv tě nic nestojí. A naopak, když prostě jsou lidi, já znám i spoustu, třeba Adelka Gondíková, že mm -hmm. to je prostě, ta se pořád, ta je taky sluníčko, ta se, a věřím tomu, že má taky určitě nějaký starosti, taky prostě se jí něco stane, má nějaký trápení tohle, ale umět se zasmát sám sobě, umět se ty situaci i třeba jako, já se kolikrát směju jako vlastně ironicky, jo? když se něco přihodí. E ale, ale prostě zasměju se, odlehčím tu situaci a strašně mi to uleví. Takže se vracím k té otázce. Kam vycestovat, prostě jet někam do těch buddhistických zemí, ať už je to třeba někde část Indie nebo Tajsko, celá ta jeho východní hmm. Ázie, kde ty lidi opravdu jako mají jiný způsob myšlení. Je to strašně občerstvující a, hmm. a takový um, pro mě příjemný. Hmm. No ale člověk v tu chvíli musí poznat tu zem místní obyvatele. Nejde o to objednat si u cestovní kanceláře čtyřhvězdičkový rezort a tři týdny z něj a anebo si zaplatit, jak vždycky říkáme, s oblibou doma výlet. Do hrnčířské dílny, <laughs> aby si viděla, jak žijí místní lidé. Ne, to ne. Jak ty cestuješ? Hotýlky a Ale jak, jak kdy? Jak kdy, ale uh, víš co, když člověk uh, umí, umí pozorovat. Tak to najdeš i na pláži. Já řeknu takový mini příklad. My jsme, já jsem byla v Thajsku naposled dva roky, tři roky zpátky, tak nějak. A stalo se mi, že tam po pláži chodí takový ty prodejci ano, prodávají ano, ano. a prodávají tam všechno možný. A já jsem si tam vybrala nějaký takový tři náramky, tak z mušliček a tak. A, a paní po řekla nějakou cifru, a já jsem šáhla po peněžence a zjistila jsem, že u sebe nemám cash. Mm -hmm. No, a teď jsem říkala, tak já si to nevezmu a koupím si to zítra, že si musím do bankomatu vybrat prostě peníze. A ona říká, ne, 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 tak si to nechte a zítra mi to zaplatíte. Já jsem říkala, moment, ale jako, a já tady zítra zase budu chodit po pláži. Tak mi to zabalila ty náramky, do pitlíčku dala mi je, ještě se na mě usmála. A víš, co se stalo? Já jsem ten večer běžela do bankomatu a ráno jsem od desíti hodin na pláži vyhlížela tu paní. Vůbec jsem, nic, vůbec jsem se nevopalovala, nic jenom jsem vyhlížela tu paní. Protože pro mě to, ten závazek, to, že ona mi věřila, že já i ty peníze opravdu přinesu, bylo pro mě daleko víc než nějaká podepsaná smlouva. Takže nakonec paní přišla až odpoledne, tak já jsem tam pět hodin vyhlížela, tak se mě spadkámen, že prostě paní no. jsem dohnala, že jsem jí mohla zaplatit. Ale oni to mají tak, že kdybych jí ty peníze nezaplatila, tak ona si v duchu řekne: Hm, tak to má karmicky blbý, že Tak to prostě, já, já jsem očištěná a víš, jako že oni to mají ještě. Hmm. Tak, ale kolik jako jinak lidí by dostaven... napadlo: Mámo, tátohle tak už tam na tu plášť nikdy nebude. No, jako, no, už ji nikdy nepotkáme za tři dny, odlítáme na no, národ. No, kolik lidí by to napadlo? No, hmm. ale mluvím o té paní, že prostě. tohle to sleduješ, že ty, ty lidi jinak. Přemyšle, jinak no. reagují, důvěřují, je, prostě ještě nejsou skažený. My tady jako mm -hmm. máme pocit, že když něco nemáme stokrát smlouvou potvrzený, že prostě no. mm, tak. A takže tohle, tohle se mi líbí, tohle se mi líbí a já to obdivuju a strašně bych takhle chtěla žít, aby stačilo dobrý lidský slovo. Dobrý slovo. A babička třeba, kterou tímhle moc zdravím, tak mi takhle vyprávěla za první republiky, že pro ty živnostníky daleko víc znamenalo slovo. Hmm. než nějaká smlouva, protože když to slovo ten živnostník nedodržel, tak pak ho lidi no. pomluvili a měl po Kéž by tohle platilo. Milí posluchači, pokud vás právě trápí nějaký splín nebo si myslíte, že máte nějaký zásadní problém, pošlu k vám lucí zadníčku. My si tady právě povídáme o tom, jak se tady vlastně máme krásně v naší Evropě, v České republice a pořád na něco nadáváme a na politiku a na, já nevím, na co, na všechno. A to je máme se tady nádherně a žijeme v blahobytu, že už nevíme, co bychom. No, no, a ty se řekl teď ale správně jako docela jako důležitou věc. Že... A já na to myslím pokaždý, když spláchnu ten záchod že splachujeme pořád záchod pitnou vodou. Ano, to, je... to bylo naše téma během písně, protože no, to bylo, je, no. Si řekla, a to, to, je možná i krásná historka s tím Tomášem Eclerem, kterou si řekla. Ano, to, ano, to je te... Te... bratr Mirka Edslera, že je, byl zpravodaj, váleční zpravodaj, jezdil. Byl ve všech těch vojen, těch válečných zónách a vím, že Mirek jednou vyprávěl, že měl nějaký starosti, říkal to bráchovi a ten Tomáš prostě natočil z kohoutku vodu do sklenice a ukázal mu to a říkal, máš co pít? tak si nestěžuj. Máš se skvěle. Jsou lidi, kteří prostě pro vodu musí chodit desítky kilometrů do studny a ještě musí přes nějakou zónu, no. kde se střílí, takže prostě vlastně je to jako pochod smrti, jako jestli vůbec dojdou, jestli se vrátí. No. A na to já jsem dodal, což je pravda, že jsme jedna z mála zemí na světě, nevím kolik jich je, to bych si vymýšlel, která v toaletě splachuje pitnou vodou. No, to, je, to je. kdo sem přijede, tak se diví, mm. že obývá ta ocelovaná voda nebo různě no, pitnou no, vodou. No, to je velký luxus, teda jako, když to řeknu, jako slušně luxus. No. Mm. Na co se teď těšíš? Čím si naplně, no, tak asi jako svojí mm. hereckou novou společností, že to konečně rozjede. Takže no. měli jste premiéru a kolikr kolikrát jste hráli? No, měli jsme, my jsme měli premiéru teďka opravdu, říkám, červené srpen prázdniny, já to mám tak už od školy zajetý. Měli teďka v, červnu jsme, v červenci jsme hráli vlastně, měli jsme jako u nás na vesnici, tam, kde bydlíme, tak jsme měli takovou jako neoficiální prostě pro ty lidi, co tam jako jsou, naši sousedi a tak. No a teď jsme byli jednou vlastně na takové letní scéně, no a jako pojedeme až na podzim. No. Je to, je to, je to, mě to, je, teďka trošku těžší, protože jak se lidi bojí, že o to jsme se o tom bavili, mm -hmm. jak se překládají ty termíny a tak a, a nikdo neví, jestli koronavirus zase vypučí, nevypučí a je, co se zakáže nebo povolí, jak je v tom velký zmatek, tak, tak je, to, je to těžší, ale já prostě věřím tomu, že jsem tak, já jsem takový optimista, fatalista a prostě věřím tomu, že to všechno bude dobrý a že se to... Teďka hlavně mají ty pořadatelé dovolený, mm -hmm. takže taky těžko, těžko se někomu dovolat. Nikdo ti nezvedá telefon. E, někdo jo, ale, ale jako je jich, málo, nebo jsou nadovolený, nebo pošlou SMS-ku dovolená, prostě, nebo hmm. se dovolám a řeknou, jo, to vyřizuje paní ta a ta ale ta teďka má dovolenou, zavolejte za 14 dní, takže teď je prostě období dovolených. No a já se teďka dovolím, na co se těším, jet na pět dní vlastně, na pět dní taky jako na dovolenou. No. Je, a prozradíš kam, co to bude, nebo tak jako... Hele, asi, asi pojedeme do Chorvatska. Ty jsi tam mořská, víte, ty potřebuješ já, aspoň já, potřebuji, já no, já se chci aspoň to moře vidět, aspoň si tam počuchat prostě ten mořský vzduch. No. Takže jedeme tam na sever, na Istrii, že, jako, aby to bylo co nejblíž, tak pojedeme. A máme teď že já tak ještě hraju na harfě a tak jako něco, tak prostě mezi těma představeníme nějak jako pět dní máme, no, tak aspoň, že na pět dní uvidím moře. Mm -hmm. Mimochodem, ty si před chvílí zdravila tvoji babičku, já vím, ano. že vždycky, když se o ní vyprávěla, tak vím, ty, zdravíme babičko samozřejmě, udám se neprozrazuje věk, ale babičce bude ke stovce, ne? No, za tři 97 jo, jo, jo. A, a, teď měla, teď měla narozeniny, měli jsme jí doma e, a bylo to strašně fajn a babička je čiperná, jako je úplně úžasná. Včera jsem u ní byla, tak ještě mi večer volala, říkala mi, Lucinko, ty budeš zítra od 11 do 12 v rozhlase, o čem to bude? Já říkám, babi, to já nevím, já tam teprve pojedu. No, o čem to bude? O vás, babičko, o vás, babičko, všechno nejlepší k 97. narozeninám a navíc mě velmi potěšilo, když jsem se dozvěděl, že jste pravidelnou posluchačkou. Dvějky. Ano, babička pořád poslouchá dvojku. Tak to je nádhera. No tak pozor, tak ty máš tuhý kořínek, tak to až bude. No, doufám, babča sto letech obvolávat kulturáky, Já, že, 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 že by ráda. No, jistě. no, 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 hele, uvidíme, uvidíme. Babča Zedníčková. No. to je krásný. No tak prosím, tě máme poslední minutu, tak teďka si posluchačky říkají, tak ještě furt neřekla o tom svým chlapovi nic, jako tak. Co, máš poslední půl minutku. Je to, ty vždycky klofneš nějaký herce? Zase za, nějaký herce? Klofneš, herce, ty <laughs> Klofneš. Tak teď jsem neklofla, teď jsem takhle neklofla herce. Čili on klofnul tebe. No a není to herec. To už je to soukromí, to je zase mladší, víš, zase, jak tě znám. No, ale jenom o kousíček. Čili od 15. Ne, no. ne, vo... no, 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 ne, ne, jenom o... opět. pět, Tak tady, a, a co teda dělá, když není herec? Neřeknu. Neřeknu, no, to v společnosti. No, je, máme spolu založený ten spolek divadelní. Jo, jo, a tomu chodíš pro ty rohlíky ráno teda. No, to chodím spíš, uh, on, rohlíky nejí, on jí, chleba. <laughs> Milí posluchači, já končím naše povídání, nebo by Luzka který utekla. Luzko, moc si vážím toho, že jsi přišla a že jsem se dozvěděla až takové intimity. Nakonec. Ano, já moc děkuji za pozvání, bylo mi ctí. Já. No a já ti řeknu na povzoru a pojméně vaší herecké společnosti Zlom vás. Čertěvem. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.